Sponzorem pořadu je Toyota, hrdý partner českého olympijského týmu. Ty vole, takže to jsou nějaký hodně osobní otázky. Kardio nebo váhy? Ty vole, co to je za první otázku? Oboje, ale kardio. Beru to, že rád si vyčistím hlavu během nebo na kole, a to je určitě kardio. Sleduj naše videa na Czech Team TV. Míchaná vajíčka nebo vajíčka na tvrdo? Míchaná vajíčka určitě, 100%. Jaká je tvoje vysněná dovolená? Ty, já jsem asi letní typ, takže určitě někde v létě, do půl těla, procházka po pláži, ale i se kouknu na nějaký hezký místa. Čím jsem starší, tak tím víc mě to zajímá. Kolik máš tetování? Kolik mám tetování? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, něco takového, 6, 7. Kočka nebo pes? Pes, rozhodně. Nejoblíbenější příchuť zmrzliny? Když jsem malej a před maturitou jsem sněl celou vaničku čokoládový, abych se dostal z toho stresu, protože jsem nic neuměl. A teďka mám rád furt ty smetanový, takže různý. Pistácie, lískový oříšek, slaný karamel. Jedna věc, kterou by si s sebou vzala na pustý ostrov? Manželku. Ale to není věc, takže telefon asi, abych mohl být v kontaktu s někým jiným. Jakou barvu má tvůj kartáček? Teďkon fialovou. Kdybys byl zvíře, jaké? Bík, protože jsem takový znamení. Co je tvůj dream job? Dream job, to, co dělám. Co tě nejvíc rozčiluje? Nejvíc mě rozčiluje... Ne nejvíc, ale jedna z věcí je to určitě nedochvilnost. Ráno nebo večer? Já jsem ranní ptáče, takže ráno. Největší závislost? Makat na sobě. Jak vypadáš, když tancuješ? V taneční jsem strávil 2 lekce, takže myslím, že to vypadá hrozně. Popiš se 3 slovy. Cílevědomej, perfekcionalista, milující. Tvoje první práce? Kanoistika. Na stupnici od 1 do 10, jak moc si cool? To musí posoudit asi někdo jiný. Za co bys šel na karneval? Za sportovce. Bez jakého jídla bys nedokázal žít? Mám rád hodně rejži, takže rejže. Co ti v poslední době udělalo největší radost? Když se mi podařilo vyhrát mistrovství Evropy. Nejoblíbenější kus oblečení? Tričko nebo hoodie mikina. Zlato nebo stříbro? Zlato. Kde bys teď chtěl být? Já žiju teď a tady, takže nepřemýšlím nad tím, kde bych chtěl být, takže jsem rád, že jsem teď tady. Jaká je tvoje přezdívka? Máťa, to mi říkají rodiče a nejbližší, nebo Fuxič, nebo normálně Martin. Co je úspěch? Úspěch? Když je člověk sám se sebou spokojený, to, co dokázal. Nejsympatičtější letní sportovec nebo sportovkyně? Můj brácha. Napsat zprávu nebo zavolat? Zprávu. Zima nebo léto? Léto. Čokoláda nebo vanilka? Čokoláda. Praní nebo žehlení? Ani jedno. Mléko nebo džus? V oboje mám hrozně rád. Ke snídani džus, potom mlíko. Písnička, kterou teď nejvíc posloucháš? Tyjo. Tyjo, chci odpovědět strašně moc rychle, ale nejde mi to, sorry. Takže... Ježiš, těch je hrozně moc, já to střídám. Bubliny od Robina Zulta. Kam na první rande? Asi někam do přírody se projít. Espresso nebo cappuccino? Espresso. Cukr nebo mlíko? Mlíko. Umět všechny jazyky nebo mluvit se zvířaty? Světový jazyky umět. Kečup nebo hořčice? Chtěl jsem říct kečup, ale hořčice. Jít na večeři nebo na koncert? Na večeři. Co speciálního si vezmeš na olympiádu? Formu. Sladký nebo slaný? Jakdy? Ty kafy sladký, jinak přes den slaný. Work hard nebo play hard? Work hard. Vana nebo sprcha? Sprcha. Rozsvíceno nebo zasnuto? Já na to rád vidím, takže rozsvíceno. Moře nebo hory? To, co jsem říkal, bych měl říct moře, ale mám rád prostě i hory, takže teďka hory. Bez čeho bys nemohl žít? Bez rodiny. První věc, co uděláš po olympiádě? Dal si volno a nebudu dělat vůbec nic. Sponzorem pořadu je Toyota, hrdý partner českého olympijského týmu. Sleduj Czech Team TV a nic ti neuteče.